Dobrý den, vítejte u počasí na víkend. V následujících dnech nás čeká docela příjemné počasí, poměrně typické pro začátek května. Bude trošku více oblačnosti a srážek než v předchozích dnech a ojediněle může i zabouřit, ale dobrá zpráva pro všechny učesané, bude už méně foukat. V pátek bude hodně oblačnosti, zpočátku jen ojediněle, ale během dne, kromě východu Moravy a Slezska místy, déšť nebo přehánky, ojediněle i zabouří. Co se týče teplot, tak ty budou po ránu 13 až 9 stupňů a přes ten den bude rozdíl mezi východem a západem. Obecně čekáme od 18 do 23 stupňů Celsia, ale v jihozápadní polovině Čech bude jen 13 až 17. No a vád k tomu bude jen mírný vítr. V sobotu bude převážně oblačno. Opět se místy objeví přehánky, v odpoledních a večerních hodinách ojediněle i bouřky. Ráno teploty klesnou na 12 až 8 stupňů a nejvyšší denní budou stoupat na 19 až 23, jen na západě bude chladněji kolem 18, no a vád bude jen slabý proměnlivý vítr. V neděli už bude oblačnosti o něco méně, oblačno až polojasno, ale i tak se v odpoledních hodinách budou tvořit místy přehánky a ojediněle i bouřky. Ráno teploty 12 až 8, ty odpolední 19 až 23, opět na západě o něco chladněji kolem 18. Tak to je ode mě o počasí vše. Přeji vám krásný víkend a užijte si ho.